Zero Calibre 2 je přezdívaný po právu jako Call of Duty Modern Warfare, akorát že ve virtuální realitě. Napříč herními weby teďka sbírá vysoká hodnocení a konečně je to tak hra, nabízející kvalitní kampaň, moderní ovládání a nechybí ani multiplayer. Pamětníci si teď možná povzdechnou, že v minulosti přece vyšel už Medal of Honor Above and Beyond pro VR, čili známá značka, ale úplně se to tehdy nepovedlo. Něco mu chybělo. Více když tak v recenzi, na kterou se můžete prokliknout po skončení videa. Zero Calibre 2 je zkrátka Modern Warfare. Jdete, střílíte, kryjete se, jdete, naskriptovaná scéna, střílíte, jdete, skript a tak dál. Přesto je to zábava, když vám tedy zrovna nevypadne ovladač z Gunstocku. O této příhodě ale později. Ok, to bylo trošku bokem. Dnes chci ukázat první minuty ze hry, kdy jsem si prošel výcvikovým centrem, ve kterém jsem si osvojil ovládání a vše potřebné na nadcházející misi. Bohužel výcvikový tábor byl napaden a my se tak vydáváme v Hamru do vesnice, abychom zneškodnili odpor. Přejte příjemné sledování a vážně přemýšlím, že z této hry udělám kompletní průchod. Toto je totiž přesně ta hra, na kterou jsem ve VR čekal. Odlehčená střílečka s příběhem, moderními zbraněmi a vibem přesně takovým, jaký známe z Call of Duty Modern Warfare. Vítejte v virtuální zóně. OK. Dal jsi mi to, nebo jsem hodil granát někdo? Zdálo se mi to. Oni si ho tam hodili sami. Nice. Tak jo. Někdo někde... A tady, ze spod? Je zatím, já jsem ho viděl. Přesně tak. Kde jsou? Někde nad námi. Máme se dostat... Přátel s tím vojskám, odkud? Ten se spawnul. A já jsem skoro mrtvý. Ten tu předtím nebyl. Jako, to autolečení vás trošku může zachránit z některých situací, jak vidíte. Tak proskáčeme. Je tu někdo? Dobré, čisté. Pravá, čistá, levá. Spíš říkám pro sebe. Tak tady projdeme. Shit, odkud? To jsou naši. Přebíhám. Oh no, tady je teda dost. Oh. Přemýšlím, kudy má, zkusíme obejít. Tam je za tím autem, červeným. Možná už je mrtvý. Vstávám. Takže, tady si doplním náboje, tímto si je doplňujete, vezmu i nějaký granát. Hážu, kryjte to teďka, dobře, krása, to se povedlo, dobrá akce. Musím se pochválit, někdo jiný to za mě neudělá totiž. Mrtvý, je tam kulometné hnízdo. Další. Nějak mi to nejde přepnout na dávku. To dva na jednotlivé. Tak ještě. Měl jsem v komoře, dobrý. Mrtvý. Myslím, že se tu nespawnuje nekonečný přátel. Mrtvý. Máme se dostat na zahradu. Jdeme. A ještě tady. Tyjo. Vedro docela. Bude někdo v baráku. Toto, jde to otevřít tímto stylem, nepotřebuju. Fakt jako, tato zbraň mě vyhovuje. Mám na ní hlavně ten laser a red dot. Oh, fuck. To bylo nečekané. Vlevo nic, vpravo schody. Když půjdu na schody nahoru, tak tady. Mrtvý. Pravá, čistý. Tady taky. Dole nikdo. Takže musím se dostat nahoru. Dva. A nahoře už nikdo. Cajk. Tak jo, ze hora slyším zvuky. Tady?
Nikdo. Ještě zkontroluji celé horní patro. Když chcete běhat, musíte dávat dolů tu zbraně, to jak v Ghost of Tabor. A ještě zamáčknu páčku. Breach the door, takže sem. Ještě radši nový zásobník. Tady si vezmu munici, co půjde. Pak jako máte hodně té munice, tady všechno vidíte. To sami dochází už teda do tady té útočné pušky. Čisté. Injekční stříkačka se bude hodit v případě nouze. A projdeme tady na ulici. Zase? Stíhačky nějaké? Vidíte, že ta hra vypadá fakt moc krásně, protože je to v samotném questu. Mě to dost překvapuje. Teď možná nepřežiju, protože jsem tady hloupě se dostal. A to? Oh! To bylo zleva někdo. Tady! Ah, kryju se. Odkud? Jo, tady, pokračovat. Pravá čistá, myslím. Oh! Vezmu munici. I tohle. Kolik mám teďka? 28 mám v zásobníku. Pokračuji přes ulici. Fakt jako je to úplně jak hrát nějaké Modern Warfare teďka. Tu single player misi. Akorát, že ve VR a ten zážitek je skvělý. Oh, shit, já jsem neměl nataženo. Oh, se tady na tom nejsem nejlépe, ale automaticky se doplňuje. Ještě vezmu starýma. I nějaký ten granát, pokud se mi vejde, už nevejde. A když se vezmeme tak do ruky, jak sebevražené komando. Oh, shit, tady máš, yes. The Lokis are calling for reinforcements. Stop them. Copy that. Pokračujeme dál. Jakmile mě zabijou, tak samozřejmě ukončím tady to nahrávání. Defa jenom o takovou krátkou ukázku, abyste viděli, jak ta hra vypadá. To jsou naši, nestřílet, dobře. Říkám si pro sebe. Oh! Fakt epické tady ty bitvy. Zkusím se kryt tady. Hodím tam granát. A další. Oh. Tak jo. Kdo to ještě? Mají kulometná hnízda nějaká. Půjdu za to auto. Běž tady. Jo, krý se. Vstříknem. Nechce se mi čekat, až se to dohýluje samo. Dví. Tam se jen tak asi nedostanu. Vezmu, co jde. Je to flash? A nebo frag? Uvidím. Jo, byl to frag grenade. Já ho obejdu. Toho kulomečíka. To byl jeden a tady druhý. Myslím, že jo, je tu dost překvapení. Ještě tady. Je po nich. Takže vyčistím barák. Poberu ještě munici, co můžu. Ne, toto nemá tu přídavnou ze spod. To bych mohl i frag grenade dávat ze spoda a střílet. To děláte pak levým tady triggerem, který máte. Takže pravá dobrá. Oh! Vlevo ne, vlevo to nebylo moc dobré. Co tu mají? Jo, RPGčko, to se bude jistě hodit, ale můžu si vzít asi jenom jednu zbraň, nebo víc? Víc ne, tak jo. Nevadí. Slyším tady, že bude kontakt, nejspíše. Čisté. Takže to jde z vrchu. Záchod, čistý, koupelna. Ha! Taky čisté, tak teďka tady. OK, byl sám. Teď otázka.
Jo, tak tady máme nějaké smoke grenady. Vezmeme sebou. Už se nám totiž toho víc nevejde do toho slotu. Jo, tady. Přiletí teď letecká podpora. Yes, krásné. Zelené. A máme hodně munice, takže můžeme pokračovat. Máme počkat na posily, takže vypadá to, že směr by měl být tam. Zatím nikdo teda nevychází, ale to nevadí. A jo, sakra. Pryč. Co je toto? Ne, to nechci. Na zemi jsem byl. Já by to spíš snajperku. A líbilo se mi, že teďka jsme slyšeli i poslední náboj, jak tam byl. Takže i ten zvuk poznáte, kolik ještě máte munice v tom zásobníku. To bylo velmi dobře udělané. Tady je bazuka, nějaká munice ještě. Když se podíváme... myslím, že tam vidím tank. Automaticky se vám vezme ta munice, kterou potřebujete. Ještě jednu? Kolik potřebuje tank takový? A myslím, že... Ten se drží. Ještě? Už je po něm? Jo. Tak jo. Teď si jdeme hrát s něčím jiným. Rychlo healing. Nechce se nám čekat a jdeme do akce. Takže. Levo. Na ulici jeden. Druhý. Ježištěch je. Ještě, že máte tak mizernou umělou inteligenci. Máme vyčistit tady ten barák ještě. Horní. Shit. Malem jsem umřel. Nejde to rozbít, nejde. Ve většině her jsem vždycky rozbíjel ty televize. A jak vidíte, je to taková arkádovka, jako... Není to samozřejmě simulátor. Přirovnal bych to třeba ke Contractor Showdown, ale... Tam je to spíš o PvPvE. Odkud? Aha. No, teď tam byla kolize s tou stěnou. Nastřílel jsem ho přes zeď. Bridge the door. Tady by to mělo být čisté v tom baráku, takže jdeme dál. A jak jsem pořád v té akci, tak nedokážu ani komentovat moc úplně ta hra, jak na mě působí, ale to všechno stínu říct podle mě v úvodu tohoto videa. A nebo ještě, jestli budu dotáčet něco nakonec. Kam teď? Chceš mě zabít? Tak mafii ty hlášky. Jsou to naši nebo ne naši? To nemůžu už ani vzít? Ani mačka trigger? Já bych to položil, kdyby to šlo. Okay. Fakt to nemůžu položit. Už jo. Tak jo, a myslím, že to bohatě snad stačilo. Tady vidíte i nějaký čas, přesnost, zabití, headshoty. Kolik bylo headshotů schválně? 23, zabití 71, peněz jsem získal 3,5. Jako v této hře nemám moc nahráno, takže ještě moc nevím ani, k čemu ty peníze budou. Co znamená tady ty odemčené předměty. Ale hra by měla mít kooperaci, stejně tak jako multiplayer a obojí podle mě bude velmi zábavné, takže jakmile budu v této hře mít toho nahráno víc, dohraju single player, vyzkouším multiplayer, tak můžete se těšit i na recenzi. Tak já vám děkuju moc, že jste se podívali na to video a zase příště u nějakého dalšího videa virtuální zóny. Počkej, koukám správným směrem, ne. Tak zase příště u nějakého dalšího videa virtuální zóny.